Ich gehe gleich zu Bahnhof Nautil. Achi. Ah, ja, tady. Zelekla. Hej, Team Sui, jaký je ten Team Speak? Nevím, jestli mám rád ksech, nebo... Ja. Ah! Už ten. Já se říkám, pe. Halo. Nejhorší je na tom, že lidi hrozně jako řeší tvůj vzhled. Jakože ono to není, že jako si řekneš, že řešíme hry, že jo, ne. Že vždycky někdo přijde a třeba ti někdo napíše, jednu dobu ti napíšou, omaga, měla by se znajet, z druhou dobu ti někdo píše, ježiš, ty jsi přibrala a to je strašný, jo. True and... Yeah, that's pretty true. That's true and... Yeah, that's true. That's true. Prostě, to je takový, že... Rankony, ahoj, ucho mrtko, to je jméno. Tak jo. Zdravím vás. Hej, to... Hej, nás vůbec nám... Oh, shit. Nám absolutně serou na nějaký přednášky, ne? Vůbec... Je to strašně moc. Já nevím vůbec, co budou dělat, jako co budem dělat, no. Bo až bez zkouškový, nebo... Kam půjdeš? Půjdeš na metro. Magnet? Jsem úplně lucky, ty, on nevím. Ráda, že už nemám. To mi neříkej. To se mi nelíbí, ty. Pomáhaj. Ne, mně přijde. Ještě já zkusím stopnout songy, protože já nevím. CSko? Hraješ CSko? Hej, jakože já to hraju maximálně, když mám s kým a většinou nemám s kým, takže to nehraju. A teďka hrávám teď kocko. Teď už máš s kým, okay? Teď už máš s kým. Jo, dobře. Když jsme měli školu, tak jsme třeba končili ve tři, o půl čtvrtý. S tím, že já jsem došla domů, nebo dojela domů, až někdy v šest večer, takže já přesně vím, jak to myslíš. A mluvím tady a... Nejvele, au. Ty myslela, že mě nezabije? Hey. Jsi myslela, že zabiju já? Ne, ona na pěkně. Se vině. Já. To možná přehnala. Ať se baví někdo jiný, když ne. Chápeš, ne? Ať jsem produktivní k něčemu, jako. Rengar je dobrý, ty jo. Minulou hru, co jsem měl Rengara, tak měl Rengar 1.9 a pak šel AFK. Ten je poměr. Ty vole, to bylo flash. Jako v krku, jak horník. Ale po mě máš nějak damage. Nemá? Máme, máme, říkám, dobrý. Máš. Sakra, ne? Hej. Pojď, tovar se tady se... Na mě ubije. Tovar se... Nice! Máme ho. Zabiješ, ti věřím. Zabij tu svini. Já nemám manu. Nice! Ty vole, tak ty jsi bůh. Jebí. Nebo pojď ke mně. Tak se rozmyslím. Hello, motherfucker. Ne, Tindra. What? Nice. To bylo. Safe. Taký Rengar prostě. Proč to tam, že? Zmizí celý APčka, že? Proč to šlo do jungle, když ti jdou lidička? No, že nemám vždycky support a nasadu se a končím, schovám se do lesa. Hej, ale vážně. Co to je? Proč to umře, ne? Teď mi nadá, že tady farmím, už to vidím. Report you, you're farming, bro! A já. Yeah, yeah, yeah. Aha, no jo, to jsem hra. Ach, jo, svině. Já nevidím. Daj. What? What the fuck? Ne, náš nejfidlejší hráč. Tak to drakásek. Já nám pošel trošku mid, no. Nice.
Já bych chtěla to recko teda. Neumírej! Lol, ona na něho dala ulti, no. Nesračka. Máš LPček? Já? Málo. Jsi 17. Jsem šel jako pejolo. Máš trošku... Ten tam je, no. Ne. Nestihla dát ulti. Shit. To vždycky snímá tu klávesnici, když to mám na nějakým stojanu prostě. Jo, ale určitě ne. Já to neumím tady tohle. Já umím si co třeba hrajou, že to baví tak, ale já prostě... Právě, já jsem se koukala. Jsme prohráli. Kdyby mě ta svině nechala být, tak to tam něco ještě udělá. Hezky umřu dřív, než použiju tu skurvenou ultinu. Jsem posrala. Děcko. Takže kdyby jsi chtěla radu, tak tady. To by někdo říkal, no, že, time. Že když že jako, že máš migrény, tak se pak spraví tady tímto. Ale pak to někdo jako říkal, že jako fakt jako realita, no, to je na piču. No to já taky ne, prostě já bych to nevychovala ani. Nevychovám ani sebe, no to je nějaký ne, dítě. Ale třeba tři moje spolužičky základky už mají. Hrozně moc lidí má dítě, jo, jo, u nás já taky. Já nemám ani nějaký jako takový rodičovský pudy, jo. Ani mě ty děti nepřitahují, jakože normálně vždycky ty holky, Ježíš Maria, a ty si s tím jde hrát, a já úplně. Já přestaň. Pak, můžeš, jak já to tam. Ope, běž ode mě, já budu moc hodná teta, budu tě navádět na špatný věci, jo. Můžu být. Moje maminka. Mně se líbí, jak vždycky každý, mě vždycky každý napíše, že to přijde, hej, nepřijde, že to prostě nepřijde, víš, to je to.